Ahoj lidi, vítám vás u hry Octogedon. Tuhle tu hru, tahle hra je od samých výtvarců, co vytvořili hru Plants vs. Zombies. Ta hra vypadá úplně jinak než Plants vs. Zombies. Jediný v čem si je podobná je ten hrob, že když vás zabijou úplně, tak tam máte takový hrob, a ten vypadá vážně jako z Plants vs. Zombies, tak povedení. No prostě, tahle hra je od tvůrců Plants vs. Zombies, od těch samých tvůrců. Hra je úplně od začátku, dám si tu slabší klepetu. Tady to jsou mý životy a když mi ubydou, tak tady mi ubyde jeden extra life, když mi ubydou 3 extra lifey, tak mám ještě jeden nulový a ten když mi ubyde, tak tam mám hrob, na který kliknu a můžu kupovat věci. Můžu kupovat věci za takový mušle, který dostávám, když hraju tu hru za levely, když je dohraju. No a když si tam něco koupím, tak to mám právě že pak to mám do příští hry. Že když zemřu a koupím si tam něco, tak to mám do příští hry, když hraju od začátku. Tady jdu už hrát s tady tím slabším klepetem, jo? Ne, do portálu nevlezu. Když se vleze do portálu, tak by mě to dalo na souč. Já vám něco řeknu. Já se to video snažím už po několikátý natočit a furt se mi to nepovedlo. Snad se mi to teď povede a bude to dobrý. Ten začátek je úplně easy. Hotový její první level. Kdyby něco, tak tady ta hra není zdarma. Stojí nějaký peníze. Stojí jich pár. No já nevím, kolik stojí, protože mi je kupovali rodiče. Tu hru. Tu hru mi kupovali rodiče, tak nevím, kolik stojí, ale vím, podle mě jde sehnat na Steamu. Podle mě ji mám přes Steam, na dohráda. Nebo mám si dát tu klepetu. Ne, vystačím si se slepičkou slabší, protože ona je silnější a pak se slabším klepetem dohrát. A mně se občas stalo, že jsem kliknul, že to jde ovládat buď to AD ze strany na... To jde buď to ovládat AD ze strany na stranu, nebo levým a pravým tlačítkem na myši. A mně se občas stane, že když mačkám levý nebo pravý tlačítko na myši, takže když jsem mačkal pravý, tak mi... Nebo prostě, když to mačkám, tak mě to neposlouchá nikam, mi to nejede, nebo mi to jelo na opačnou. Ale stává se to málo kdy, ale už se mi to párkrát stalo a nevím proč. Prostě zmačk jsem pravý, jelo mi to na levou. Nebo zmačk jsem
ať chcem levý nebo pravý, a nejelo mi to a zůstalo mi to na místě. Prostě já to nechápu. Tady to bych si už mohl dát, jenže nevím, jestli na to moc bude. Tady to detektuje neviditelné jednotky totiž. Relativně, když si dám, jsem to chapadlo a to, tak jsem utratil všechny svý peníze. A mám to. No, Octogedon je dobrá hra, ale nevím, proč se mi tam občas stane to, že třeba mi to nechce poslouchnout. Tohle byla moje chyba. A jestli teď mě trefím vajíčko přesně, tak to bude taky moje chyba. Ok, trefil jsem ho přesně do prostřed, ale ji taky nemá. Pium! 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 Počkej! Počkej! Aaaa! Nukleárky! Teď bude takovej miniboss. A bum, a bum, a bum. Jediný, čím na něm jediný, na čím na něm relativně na toho bosem, na toho minibosu můžu útočit, je ta slepice. Protože tady to na něj nedošáhne nějak. Ne! Ne! Bum, rozpleskni se! Ta slepice nedává moc velký damage, ale za to se to rozpleskne a ublíží to víc najednou. Pocem, pocem, pocem. Tady ten je úplně slabý. Táta si tu teď nechal mobil a někdo mu tu volal. Tati, někdo ti tu teď volal. Doufám, že vám to nevadí. Jelikož to už já jsem miliontátej pokus natočení Octogedona. Vidíte, to jsou ty mušle, za který můžu zaplatit, když zemřu, a pak další hru a již budu hrát od začátku za tohle. Každopádně dám si sem silnější klepeto, co bych... Pingvína nepotřebuji. Potřebuji ještě nic. Ne, dám don. Já dojdu asi až do bosse. Život navíc, pocem. Jej, mám život navíc. Oh, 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 jej, jej, jej. Ne. No, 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 no. No. Jak jsem se tomu vyhnul? Ne. Tady to má být jenom ukázka té hry Octogedona. Ale kdybyste chtěli víc dílů na Octogedona, tak mi to napište do komentářů pod video. Byl bych rád, kdybyste chtěli ještě nějaký díly Octogedona.
protože mě Octagon docela baví, i když já až tak často nehraju, ale rád bych ho natáčil. Tak prostě, jestli chcete další díly Octagona, jen napište do komentářů. Já si všim, že takovýhle videa z Octagona většinou bývaly delší, i když mám pocit, jako kdybych to točil třeba jen 10 minut. I když to trvá třeba 20 minut. Nebo třeba trvá to 15 minut. I když mám pocit, že bych to točil jen trvá to 15. Prostě trvá to díl, než si myslím, že to točím. Vždycky jsou ty videa pak nějak dlouhý. Jej! Výhra. Počkej, ještě nám zbývají asi dva levely do bose. Jsme to mohli relativně ukončit, ne? No tak, prostě jeden level, pak boss level a pak to ukončíme, jo? Tak jdem na to. Tam je v téhle, kde je takový strašně silný hrad, který je silnější než ten kobra. Nějakej, teď nevím jak se jmenuje, ale je takový černý a strašně silný. A ten je nejsilný. A já mám toho nejslabšího. Na chapadle, to jde. Aj tolik druhel, dnes druhej tam je. Aj mě všechny zdrhnou. Teprve jednu jsem zničila a ostatní zdrhly. Já jsem vážně smutnej. No tak, dejte mi ještě truhličky, já je potřebuju. Prosím. Vždyť mi ulítli. To není fér. Jak je mám asi tak zničit, když jich letí tolik? A nemám ještě dost dobrý útočný věci na chapadlech, abych jich zničil tolik najednou. Jak kdyby něco tak v levém růžku dole, vlevo dole uvidíte, kolik mám peněz. Jako v týdře. Tady to uvidíte. Tady ta truhlička je vidět, kolik mám peněz vlevo dole. Teď máte asi pak. No nic. Ne, teď jak jsem mluvil o té truhle, ne? Jak jsem mluvil o té truhle, tak to vypadalo, jako kdybych mluvil vám, abyste jakoby. No prostě teď mě napadlo, jak jsem furt kolem dokola mluvila o té truhle, tak jsem dostal pocit, že byste mohli dostat pocit, že si o vás myslím, že jste slepí, což nejspíš nejste. Ne, ale jak furt. No to je jedno. No prostě nebudem dál okecávat truhlu a jdeme dohrát ten level a pak bose. Pocen, pocen, yes. Ty pocen? Jo, díky, yes. Potřebuji tě zničit. Ty budovo jedna. Půjdu na bose a s plnýma životkama. Zase ta Andy, ty. No, mušle.
Pufferfish? Jo, tu bych si mohl koupit. Ta je dobrá, Pufferfish. Jej, Pufferfish. Ta funguje tak, když zmačknete levý i pravý tlačítko na myši, tak se rozprskne a zničí vaše nepřátele. Jo, a já nehraju na A a D, ale na myši. Na myši je to lepší hrát, než na klávesnici A a D. No, prostě zmáčkne levý a pravý na jednu a ona se rozprskne a zničí nepřátel. Jdu na bose a až ho dohraju, tak super. Stejně je tady ten boss strašně hodně lehký, úplně easy je. Až ten příští jde říct, že je boss. Tady ten boss nejde říct, že je boss, ale ten příští už jde říct, že je boss. No prostě ten boss je tak easy, že ho musí dohrát i ten nejhorší hráč na světě. Jak kdyby něco, ten podvodní boss, to se nepočítá jako boss, to je jen podvodní boss. To ani nejde počítat jako boss, to je jen takový úplně mini boss. Ten, co byl tam pod vodou někde v půlce vody. Nevím, asi v druhém nebo ve třech, v posledním vodním levelu. Uf, teď jsem si zachránila asi jeden život. OK, let's go! Go! A boss je tu. Butcher. Hahaha. Já tě zabiju, Butcher. On vypadá možná tyhle i víc drsně než ostatní bossové, ale není tak drsnej. Já myslel, že to dám. Já myslel totiž, že to dám, že mě nestihne praštit, ale nějak mě stihnu praštit. No, to je jedno. O jeden život míň. To je úplně jedno. Teď tam zničit tady tu sochu svobody. A pak ukončíme tohle video. Já bych klidně točil dál, ale nechci to video dělat moc dlouhý, hlavně proto chci ukončit, ale klidně bych točil dál. Tak a vyhráli jsme. Dostanu mušlek, no. No tak, je čas, ještě je tu bonusový kolo, tak ještě to vám ukážu. To bonusový kolo je na mušle a to je vždycky po dohrání boss levelu. Vždycky po boss levelu je tady ten bonus. Na ty mušle, no. Brali mi jeden život ze tří. V těch bonusových levelech totiž máte jen tři životy. A ta hvězdice právě dělá, že když zmáčknete levý i pravý tlačítko najednou na myši, tak se začne dělat haja a všechno najednou rozbije. Jakože začne takhle se kroutit. Prostě udělá takhle a začne jako ninja útočit na vaše nepřátelé.
když jste to viděli, jak když jsem zmačkl ty dvě tlačítka najednou na myši, že začala se najednou rychle útočit na ty nepřátelé. A šla z jedné strany, z druhý, z druhýho šikmo. No prostě, už je čas se rozloučit. Tak čau. Možná natočím příště taky Octogedona nebo Overwatch. Tak čau.